Na mieste zastaví na pravo bok. Místa. Hořící objekt přímo, vodní zdroj potok, rozdělovač, dvě hadice B. Útočná skupina vytvoří přívodní vedení. První proud 2C, druhý proud 2C. Útokem střed. Tak ono možná si třeba nedolíce, protože jsem ho nehodnožil, když jsem ho nevyložil, protože ho nedělal jako ten podpůr. Říkal, že jsem ho nehodnožil a nehodnožil a sami jako to. To tak mi zkáče, že bych si ho nehodnožil. Protože nevíš, jak to bylo.